Dobrý den, vítám vás u tohohle dalšího videa. Minule jsme si podívali na 130 her pro ZX Spectrum. Dneska budeme pokračovat, co vzniklo mezi lety 86 až 96 pro Commodore Amiga. Vy jste ho možná měli, stejně jako já a spousta dalších lidí a rádi zavzpomínáte. A na konci videa, až to celý zkouknete, si řekneme nějaký tipy, jak si nejsnáz tyhle hry dneska zahrát. A do popisku ještě přidám nějaký zajímavý odkazy na videa, třeba ohledně vzniku her. Takže si to všechno projděte a věnujte tomu ten čas. Mě to zabralo asi 150-160 hodin, takže pojďme na to. Začneme flashbackem. Flashback je velmi srdeční záležitost. Jste agent, který mu vymazali paměť a vysadili ho na nějaký planetě a on se zkrátka musí probovat až na konec, kde zabije takový mozek a ten přestane ovládat všechny nepřátelé. Vyšlo to během let asi na 20 různých platform, za první 3 roky to prodalo 750 000 kopií, což bylo tehdy neuvěřitelné číslo. V roce 2013 vyšel remake, který byl taky skvělý a můžu doporučit originál i ten remake. Ta animace, to prostě vidíte, to je jedinečný. Lotus byla první hra, kterou jsem viděl na Amigu, proto je to pro mě srdeční taky záležitost. Máte takovýhle závody, projíždíte brány na čas. Je to samozřejmě i pro 2 hráče, což je zase mnohem lepší. Máte 8 tratí, které se od sebe velice liší. A já, když jsem tohle prostě viděl, tak mě bylo jasný, že Amigu musí mít. To byl od Sinclaira obrovský rozdíl. Hudebně, zvukově, graficky. Lotus. A tehdy jsem nevěděl, že je to opravdu dobrá hra i další roky potom. Další hra, která stojí určitě za ukázání komukoliv, kdo Amigu nikdy neviděl, je Turrican. Turrican je v našem případě tady druhý díl trilogie, máte obrovský světy, v jednom světě letíte dokonce i jako raketa takhle, takže takový pestrý. Je tam zajímavá výměna zbraní, že si vlastně rozstřelujete ty ikony. Na konci máte zabít takového velkého robota a jo, vidíte tady ten odkaz třeba na vetřelce. Hra je prostě unikátní. Syndicate. Máte tým agentů, můžete chodit třeba v jednom, ale až maximálně ve 4, zabíjíte, unášíte lidi, vylepšujete ty agenty, protože to jsou vlastně cyborgové, takže měníte orgány za lepší, můžete používat vozidla, vidíte odkaz na třeba hru typu Blade Runner, 50 misí, hrál jsem to nedávno zase celý, pořád skvěle hratelný i do teďka. Jo, má to krev, má to násilí, ale má to úžasnou hratelnost. Tohle je prostě, chcete hrát další a další level, všech 50 misí. Duna 2 na motivy stejnojmenné knihy. Když se podíváte, tahle hra definovala žánr real-timeových strategií. Zase musím říct, že jsem si ji teďka zahrál, když jsem tohleto zrovna recenzoval. Dohrál jsem si jednu kampaň za Harkonneny a je to hratelný i teďka po těch všech letech. Jo, samozřejmě vyšly potom nějaký další remakey, vyšla Duna 2000 v roce 2000, ale i ta původní verze je skvěle hratelná. Super Frog. Máte 6 velkých rozsáhlých světů, který se graficky poměrně mění. O 20 let později vyšel dokonce remake v HD kvalitě, který se zachovává všechno tu krásnou hratelnost. Ta grafika je prostě roztomilá, ty zvuky doteďka slyší člověk v hlavě. Ta obtížnost byla přiměřená, takže se to dalo opravdu reálně hrát. A na konci vždycky byl takový ten gamblingový automat, když jste měli trošku štěstí, tak jste si vyhráli heslo, takže jste pak nemuseli hrát třeba tu hru znovu a pokračovat od levelu. Tohle je Alien Breed, což je vlastně série takovýchhle her s vetřelcema, když to neoficiální jakoby hra s vetřelcema. Vyšlo několik dílů, potom později vyšly i 2 díly s 3D grafikou. Do teďka slyšíte to cinkání, potom když tam vezmete ty klíče v hlavě, nebo ty peníze, ta atmosféra, to nemělo vůbec chybu. Ale museli jste se třeba jakoby rozvrhovat klíče, protože pak třeba jste se nedostali dál, protože vám došly klíče a už jste se nemohli dostat přes ty dveře. Zase pro mě srdeční záležitost, jakože mám rád tyhle ty vesmírné střílečky, tyhle simulátory. Vždycky jsem se, když jsem jako záviděl, že tohle vyšlo na PC, pak o 2 roky později to vyšlo naštěstí na Amigu, vyšla teda jenom první díl na Amigu. Vidíte, že trhanost je jaká je. Vyzdvihl bych tam určitě ty meziscény, kdy jste měli i třeba nějaké to povídání na těch palubách a samozřejmě vrchol pak přišel na PC v podobě 3., 4. dílu, to ale bylo zase už úplně jiná doba. Tohle je Cannon Fodder, kdy máte skupinu vojáků, kterou si můžete mimochodem rozdělovat na menší skupiny.
Není to jenom střílečka, musíte i přemýšlet, abyste si rozvrhli, odkud budete útočit a samozřejmě se snažíte vybouchat všech 23 misí, které jsou v různém terénu. Třetí díl mimochodem vyšel po 20 letech a samozřejmě už to nemá to kouzlo, co tehdy, ale tohle je pořád dobře datelný. A jestli si dobře vzpomínáte, stáli jste naproti dveřím, střelili jste do dveří, ono vás to zabilo, anebo když jste to vybouchali a pak vás zabila střecha, to bylo smutný. Projekt X, máte zachránit nějakou planetu, je to v podstatě nepodstatný, jde o to, že to byla graficky úžasná střílečka, takový ten výstavní kousek, když jste chtěli někomu ukázat něco zajímavého. 7 zbraní, které se celkem zajímavě volily, mělo to 5 levelů, obtížnost byla vysoká, proto o rok později vyšla i speciální edice, která byla o něco lehčí. Takže chcete někomu ukázat Amigu, tohle je ta správná volba, co všechno Amiga graficky dokáže. Stejně tak Lionheart, což je nějaký si hrdina v této mlátičce ze světa kočičích lidí, kdy se vlastně musíte přes 3 úrovně dostat až nakonec v podstatě domů. Tahle hra vidíte, že má neuvěřitelnou grafiku, podle mě graficky nejlepší takováhle mlátička, co na Amigu vyšla. V některých levelech jezdíte na zádech takového dinosaura, jako zpřestřední ty hratelnosti. Vzadu vidíte parallaxní roviny, to je prostě zážitek vidět a hrát, jako, co někomu ukázat. To je Dungeon Master, v podstatě první takovýhle dungeon, který vyšel. Vidíte, že má normálně čtvercový pohyb, takže čtvercový dungeon. Tohle je jenom první takovýhle začátek, kde si vybíráte 4 hrdiny ze 24. Mělo to 4 povolání, no a v podzemí potom vás samozřejmě čeká spousta nepřátel a samozřejmě i hádanek, což byl takový typický pro ten Dungeon Master, pak vyšla i 2, že tam byly tyhle ty hádanky. Trochu monotónní grafika potom, ale na začátek super. Chaos Engine, steampunkový svět, máte hrdinu, kterého si vyberete ze 6 a máte za úkol zničit právě stroj chaosu. Chodíte po těch levelech, které jsou graficky strašně přehledný, vymazlený, připínáte různé páčky, vylepšujete toho panáčka nebo ty zbraně vlastně, sbíráte peníze, máte originální grafiku a samozřejmě zážitek hrát to ve 2 hráčích a vyšel i druhý díl, který byl stejně zábavný. Egony, to je zase kultovní grafická věc, jednak i z těch statických obrázek, ale i z této grafiky, která zase má tady nějakou parallaxní rovinu. To je nějaký kouzelník, který byl začarovaný do sovy, ale to je úplně nepodstatný, takže proletíte si 6 světů, zase různé zbraně, úžasná grafika i hudba, udělal to jeden programátor a 2 grafici, což je zase neuvěřitelná věc na dnešní dobu. Zase věc, kterou chcete někomu ukázat Amigu, Agony je pravá volba. Frontier Elite 2. David Braben udělal tuhletu neuvěřitelnou hru, kterou jsem samozřejmě v předchůdci hrál už na Sinclairovi. Na tom skvělý, že nově samozřejmě graficky úplně vymakanější, mohli jste už přistávat i na některých povrchách planet. Zajímavý je, že ten celý vesmír byl vlastně generovaný, celý to je vlastně jenom na jednu disketu a vy můžete znát Elite ve verzi Dangerous, který vyšel o řadu let později a hraje se do teďka, je to velice úspěšná hra. Zjedl fotbal, rychlej, jednoduchý fotbal, úplně jiný než nabízela tehdy konkurence. Skvělý bylo, že jste si mohli editovat týmy, mohli jste si vlastně vytvořit celý vlastní družstvo. Později vyšlo celkově asi 9 verzí tohohle fotbalu. Vyšla dokonce verze pro PlayStation 2 a Xbox na mobily. Já jsem tady vybral verzi, kde vidíte, že se objevilo i jméno Skuhraví a Kuka, což je takový úplně kouzelný na dnešní dobu. Takže takovýhle fotbal byl a byl skvělý. Speedball, taková házená budoucnosti, jako brutální hra, zase skvělá hratelnost, různý bonusy jste sbírali. Ve 2 na rozdíl od 1 byl nově manažer, kde jste mohli vylepšovat hráče. Postupně to vyšlo až na 12 různých platform, takže zase velký prodej, velký úspěšnosti, zajímavá hra. A kultovní. Another World je to hra, kterou udělal prakticky jeden člověk, Francouz Eric Chanet, a pod hlavičkou Delphin Software ještě s jedním kámošem, který udělal zvuky a hudbu. Tahle hra má úžasnou atmosféru, prosím vás, tady jsem dal do popisku odkaz na rozhovor s tím tvůrcem, který vzpomíná, jak to tady dělal.
Ta hra má úžasné animace, originální příběh, skvělou hratelnost, takový filmový prostě zážitek na 2 diskety. To je to, co už dneska zajímavé. Tady vidíte Settlery. Settlery jsou zase klasika, která vyšla potom ve spoustě dalších verzích. V našem případě tohle byl první díl, ve středověku stavíte domy, těžíte zdroje, chcete, aby všechno fungovalo. Vzniklo 6 pokračování na 13 platform, poslední verze dokonce i online a pracuje se aktuálně na verzi nový. Takže Settlery zná si úplně každý a byla to strašně roztomilá hra a první díl bylo vlastně něco úplně neuvěřitelného. Amigy zná asi taky každý, prodalo se celkově asi 20 milionů kopií, vyšlo to zase na všechno, co asi mohlo. Je to vlastně rumíci, v tomhletom prvním díle mají 8 dovedností, díky nim vlastně ovlivňuje ten level a snažíte se dostat na konec. Roztomilý zvuky a samozřejmě možnost je nechat všechny vybouchnout. Shadow of the Beast, kultovní trilogie, byla takováhle plošinovka, kdy jste měli ale i různé věci používali, řešili logické hádanky, skvělá grafika, skvělý zvuk, parallaxní pozadí. Zajímavé bylo, že jste si mohli třeba v této trojce volit ten level nelineárně. Postupem času vyšlo na 10 různých platform, v roce 2016 to dokonce vyšlo i na PlayStation 4 a mimochodem i dobře recenzovaná verze, takže doporučuji klidně zahrajte si tu verzi na PlayStation 4. Wormsové, notoricky známá hra, kterou znají úplně všichni. Zbraně, spousta zbraní, humor, roztomilá grafika, úplně neskutečný multiplayer. Postupem času vzniklo 25 her na motivy vlastně těch Wormsů. Koncem roku 2020 dokonce vyšel nový díl na konzole a na PC. Ty hlásky prostě doteďka si všichni pamatujou. Hratelný i v této první verzi pořád. UFO nepřítel neznámý. Autoři Laser Squad hry ze ZX Spectra udělali tuhle revoluční hru. Ta má vlastně 2 části. V jedné budujete základny, který se pak o ně staráte. A druhá část je tahová strategie, kdy vlastně prozkoumáváte místa dopadu toho zestřeleného UFA. Úspěšně hra, úspěšný další díl a doteďka ti autoři dělají vlastně obdobné hry, znáte XCOM 2 všichni. Tajemství ostrého ostrova, kultovní adventura, jste pirát v Karibiku. Zajímavý jenom podotknout, že v roce 2009 vyšel remake, stejná hratelnost, lepší grafika. Humor, parádní hra, pěkný příběh, vznikly dokonce další 4 pokračování, které teda už pak nebyly teda ty další na Amigu. Prostě tohle je hra, která se hodnotí vždycky v žebříčkách hodně vysoko. Turbo Fantasy, jeden z zhruba 10 různých pinballů, který vyšly pro Amigu. Bylo to pokračování Pinball Dreams od švédských Digital Illusions, mimochodem tvůrců série Battlefield. Amiga perfektně zvládala právě ten rychlý posun grafiky. Tahle hra měla i poměrně vysoké rozlišení a do dneška by byla hratelná. Později dokonce vyšla i na PlayStation 2, PSP a na iPhony. Sharp. Pro mě tehdy nejbližší vlastně RPG hra byla to trilogie. 4. díl měl vyjít dokonce na Atari Jaguar, což byl potom zrušený ten díl. Na rozdíl od jiných her je z velké části ve venkovních prostorách. Máte 5 postav, nemusíte mít, ale můžete mít 5 postav. Zajímavé je, že oni na sebe vzájemně reagují, nemusí se mít rádi a dokonce pak třeba můžou i hlasovat, jestli nějakou postavu nevýhodí z toho vašeho týmu. Bavilo mě to. Vážeme si ještě Turrican 1, který původně vyšel na Commodore 64. Zase jste na planetě, kde se snažíte všechno zabít. Na konci máte takovýho trojhlavýho nepřítele. 5 velkých úrovní, zase všechno fantastický. 2 byla vlastně jenom rozšíření ty 1, dalo by si říct. A nutný říct, úžasná hudba Chrise Hillsbecka, který mimochodem má v popisku odkaz na aktuální tvorbu. A stojí to za to, podívejte se. Populous. První hra na boha od Petra Moliného, který potom udělal ještě další hry. Snažíte se zničit obyvatele, kteří mají jiného boha.
Takže vy jste Bůh a vlastně pomáháte těm svým a ubližujete těm, kteří vás neposlouchají. Můžete používat sopky, zemětřesení, povodně. Jednoduchá takováhle pěkná grafika dostatečná a čeká vás 500 světů, takže vydrží opravdu na dlouho. Escape Prince, tak to znáte zase úplně všichni, úplná klasika kvůli těm animacím, máte zachránit princeznu a má na to hodinu času. Musíte projít spoustu úrovní, tuším 12 je, a jednoduchý to nebude. Zajímavý je, že když umřete, tak máte nekonečně životů, ale začínáte na začátku toho levelu vždycky. Vzniklo spousta pokračování a některý vůbec nebyly špatní, ty rozměrný, co vyšly kolem roku 2000, byly fajn. Konec. Easy. Pro mě zase strašně oblíbená hra ze ZX Spectra. Na Amigu vyšlo 7 dílů této hry. Vyšla další řada fanoušovských verzí. Poslední verze mimochodem na Dizzy vyšla v roce 2020 a zajímavý na ní je, že od původních autorů sourozenců Oliverových, ale vyšla pro konzoli, pro počítač Spectrum Next. Takže Dizzy. Tohle je Hunter. Podle mě totálně nedoceněná hra. Je to jako trojrozměrný prostředí v roce 91. Máte 20 prostředků dopravních různých. Byly tam 3 režimy hry. Mě bavil jenom takový ten, že jste si dělali, co chtěli. A jako za úkol bylo zabít nějakého generála, ale já jsem si tam dělal, co jsem chtěl. Neuvěřitelná věc. Udělal to jediný člověk. A teďka půjdete a vezmete si ten windsurfing a budete jezdit na tom windsurfingu. To je prostě neskutečné. SimCity 1. Základ série SimCity, ale i dalších všech možných simulátorů. Vyšlo snad 10 dalších různých simulátorů podobného budování. Celkově tato hra vyšla asi na 30 platform, takže obrovský prodeje, obrovský úspěch. Mně se na té jedničce strašně líbila ta jednoduchá grafika, přehledná jednoduchá grafika. Jo. Potom třeba to SimCity 2000 mělo trojrozměrnou grafiku, ale už to bylo víc komplexní a složitější. Seek and Destroy. Taková zase věc, která připomíná Amigu, vyšlo to později i na PC. Jednoduchá střílečka, máte vrtulník, v některých levelech máte tank, trošku zvláštní bylo, jak se motal celý ten obraz takhle. A vlastně nemělo to žádnou větší hloubku, ani žádný větší příběh, byla to taková prostě pohodová, jednoduchá hra. Výbuchy, střílení. Tohle to je první civilizace od Sida Meira. Někteří z vás hráli třeba 4, 5, 6. Berete to jako hru, u které jste strávili tisíce hodin, kus života. Tohle je jednička, kde zase máte děj od roku 4000 před naším letopočtem až do roku 2100 našeho letopočtu. Ta hra v té první verzi je hratelná do teďka. Tohle je Crazy Cars 3, třetí díl trilogie. Jsou to závody v Americe za běžného provozu. Zajímavý na tom je, že je to vlastně taková postupová hra, kdy se snažíte ve 4 divizích vždycky probojovat až nahoru. Máte na to 60 závodů. Vždycky potřebujete do dalšího závodu mít jako peníze na vstup do toho závodu. Takže peníze dostáváte tím, že vyhrajete, anebo můžete ještě sázet se s těma vašima spolujezdcema. Defender of the Crown, zase hra, která je kultovní, mimochodem je to nejstarší hra v tomhletom přehledu, co tady teďka vidíme. A na to, že to je nejstarší hra, tak má vlastně úžasnou grafiku. Podařilo se prodat tehdy přes 1 000 000 kusů, nebo tehdy za 20 let se prodalo přes 1 000 000 kusů. Snažíte se sjednotit Anglii, budujete armádu, přesouváte ji různě, jsou tam i tyhle mezihry, kdy přepadáváte hrady. Formule 1 od Michael Prosu. V podstatě zakladatel série těch formulí. Fyzikální engine skvělý, propracovaná 3D grafika, okruhy byly tehdy nasnímané podle skutečnosti konečně. Můžete si nastavovat vlastnosti vozu, které pak mají i vliv na jízdní vlastnosti. Tehdy vlastně věc na 4 diskety a hejbalo se to vlastně skvěle.
Tak tohle je čtvrtý díl podle tehdy neexistujícího filmu Indiana Jones. Adventura, ručně kreslená, více než 200 lokací, podívali jste se na Island, do Řecka, Monte Carla a patrali jste zkrátka po Atlantidě. V této verzi hádanky byly poměrně jednoduchý, logický, došlo dokonce i na pěstní souboje, takže vrchol zase adventury. To je Epic, vesmírný simulátor střílečka, kdy jste opustili Zemi, protože slunce mělo zaniknout. Čekají vás pestrý levely a později dokonce vyšlo pokračování pod názvem Inferno, ale to už bohužel vyšlo jenom na PC. Vidíte, že to má náznak nějakého stínování, tyhle vektorové grafiky, který je jako celkem revoluční. Sever a jih, taková tahová strategie, kdy jste měli za úkol obsadit celou mapu USA. Za obsazený území jste měli peníze. Měl to tyhle zábavný souboje armád. Ta hudba vám teďka hraje v hlavě do teďka. A skvělá věc pro 2 hráče. Byla tam i tahleta mezihra, kdy jste dobývali pevnosti. A ta už mě tak skvělá nepřišla, ale celkově za to skvělý počin. Loom je zajímavá adventura. Byla trochu jiná než ostatní a byla jiná v tom, že byla postavená na hudbě. Byly tam vlastně 4 notové melodie a vy jste měli vždycky jako tu melodii zopakovat a mělo to různé obtížnosti. V té nejnižší vám to psalo, co je to za noty, a v té nejtěžší už vám to nepsalo, takže jste museli podle zvuku poznat, jaký noty to hrálo. Body Blows tehdy od týmu 17, byla to konkurence Street Fighteru 2. Mělo to skvělé prodejnosti, skvělé hodnocení, dobrá grafika, dobrá hudba, samozřejmě všechny bojovky ideálně pro 2 hráče, mělo to turnaj, postavy měly speciální útoky, bylo takový rozmanitý a takový pěkně kreslený. Pokračování ještě Galactic a Ultimate. Wings, taky taková klasická hra z Amigy. Byli jste pilotem v první světové válce, čekalo vás 200 misí a ty měly 3 různé režimy. Buď jste bombardovali, pak byl pohled zhora, anebo jste dělali takový nálet, pak byl pohled z boku, anebo jste měli takovýhle typický dogfight a měli jste pohled takovejhle. Zase vidíte, jak ta Amiga si poradila s tou 3D grafikou, že zmenšila ten obraz s těma křídlama, aby z toho nemuselo tolik počítat. Ten park. Bullfrog tehdy vydal tuhletu na dnešní dobu zase kultovní věc, kdy jste budovali zábavní park. Tehdy úplně originální věc, odlehčený pojetí, mohli jste tam určovat, kolik soli bude v jídle, takže vám pak potom tam panáčci zvraceli. Zase propracovaný management na tu dobu. Takový začátek žánru. To je Zool 2, vyšly 2 díly, taková rychlá plošinovka, nebál bych si říct, že místy až moc rychlá. Měla to být obdoba Sonika ze Segy. Zajímavý je, že i ten Zool vyšel i na Segu a mělo to vysoké hodnocení, přestože ta obtížnost byla i poměrně vysoká. Ale byla to fakt taková trošičku kopie toho Sonika. První samuraj. Pro mě jedna z prvních her, kterou jsem na Amigu měl. Jste samuraj a snažíte se dostat za králem démonů, kterýho chcete porazit. Cestou bojujete, samozřejmě to nevidíte, ale řešíte i různé hádanky. Skvělá grafika a úplně úžasné zvuky. Vyšlo i pokračování Second Samurai a bylo v podstatě podobný. Pro mě je zkrátka vzpomínka na první chvíle s Amigou. Další věc, která patří vždycky do toho výběru těch nejlepších her, je GOTS. GOTS je takováhle plošinovka, ale není to zase úplně obyčejná, taková jednoduchá plošinovka. Musíte tam hledat klíče, který pak používáte. Jsou tam takovýhle různý jednoduchý zbraně a zase je to všechno takový přehledný, originální grafika. 4 levely, vždycky na konci levelu byl boss. Vyšel dokonce i remake, který může přepínat grafiku
Tak, tohle je Desert Strike. Desert Strike jste pilot v Perském zálivu. Máte různé zbraně. Zajímavé je, že máte omezené množství paliva, takže to pak musíte třeba i místama doplňovat. Vyšlo pokračování Jungle Strike, Urban Strike, Soviet Strike, Nuclear Strike, ale potom ty další už vyšly na PlayStation. Teda Jungle Strike vyšel ještě na Amigu, ale ty další už potom vyšly třeba na PlayStation a na PC. Covermonger. Tato hra byla celkem vyhypovaná, možná kvůli tomu 3D prostředí, možná kvůli tomu, že to udělal tehdy Electronic Arts, že to bylo takový trošičku revoluční, ale hratelnost nebyla zase úplně dobrá, ty recenze nedopadly zase tak úplně dobře, ačkoliv určitě originální myšlenka tam byla. Mortal Kombat. Za dalších 30 let vyšlo 20 různých her. Poslední Mortal Kombat 11 vyšla v roce 2019. Vyšly i verze pro Android, pro iOS a všech verzí dohromady se prodalo kolem 55 milionů. Asi nemusím říkat, to jsou souboje, že byl podle toho natočený film. Zkrátka Mortal Kombat. Walker. Walker je originální hra, kdy ovládáte robota joystickem a pak ten zaměřovač, který ovládáte myší. Takže teoreticky klasicky to hráli potom třeba 2 hráči, jeden teda hejbal robotem, druhý střílel. 8 levelů, 4 grafické styly, 2 obtížnosti, tady začínáte ve druhé světové válce a pak jste byli i v budoucnosti. V plánu bylo potom ještě Walker 2, ale ten už bohužel nevyšel. A to je Lost Vikings, máte 3 postavičky, jedna umí bojovat, druhá umí skákat a ta jedna má zase třeba štít. A je to vlastně taková logická hra, kdy vzájemně je používáte na různých místech, případně dohromady. Pár let později vyšel i druhý díl, ale ten už teda nevyšel na Amigu. A skvělá hratelnost i doteďka. Když si ukážeme ten pinball, já jsem ho tehdy nehrál, protože vyšel až v roce 96 a 96 už bylo celkem hodně pozdě na Amigu. Má to skvělou grafiku, skvělé zvuky, skvělou hudbu, skvělý pohyb kuličky. Tohle je vlastně nejlepší udělaný pinball na Amigu. A já fakt musím říct, že je lepší než ten pinball Fantasia Dreams. A může být dobrý právě kvůli tomu, že vyšel až takhle ve sklonku. Tohle je taky taková klasika, která je známá i z PC. Má to skvělou hudbu, zase zvuk, má to atmosféru filmu. Ten Aladdin, zábavní animace, co tam vidíte, nápaditý lokace, přiměřená obtížnost. Právě ti autoři se snažili cílit, aby to mohli hrát i menší děti, takže vlastně tam není žádný násilí a ta obtížnost byla právě tomu přizpůsobená. To je hra Assassin. Tohle je verze speciální edice, ta se liší od normální verze v tom, že v normální verzi byl bumerang, tady v této verzi je pistol. Normální verze se neprodávala moc dobře, tak udělali právě nějaké úpravy. Má to 4 velké levely, na konci máte vždycky zničit bosse. Sbíráte různé power-upy. A s tou pistolí to mělo úplně jinou hratelnost než s tím bumerangem, kde jste se snažili jakoby spíš bojovat jakoby ze stínu a tady jste spíš jakoby stříleli. No, tak konečně došlo i na Batmana. Tohle vyšly 3 hry na Amigu Batman a tohle je Batman demový. A zase podobně jako hra na Sinclaira podle filmu, kopíruje i ten děj toho filmu Batman 1. Vidíte, že to má i různé styly hry, takže zase jedete autem, pak jste i zase letěli v Batwingu. No a samozřejmě končíte tím, že vyšpáte do nejvyššího patra toho chrámu a zabijete Jokera. Banshee. Jedna z nejlepších stříleček na tohohle provedení na Amigu. Vyšla zase celkem poměrně pozdě a vyšla jenom ve verzi AGA, takže pro verzi lepší Amigy. Pro 2 hráče, skvělá grafika, 4 velké levely,
taková podsta hrám 1942, 1943. Disposable Hero, parádní grafika, jsou tam i detailně animovaný nepřátelé. Je tam 32 zbraní celkově, který sbíráte, upgradeujete, poměrně velká obtížnost, která byla potom pro verzi na CD32 snížená. Není to vyloženě R-Type, ale i takhle je to skvělá střílečka. R-Type 2 je nejlepší asi. Erik Shahi, tehdy, jak jsme si ukazovali, tvůrce Anotherworldu, pracoval předtím na této adventuře. Jste takovýhle čistič oken a jdete do práce a najednou skončíte ve středověku, kdy máte najít plány vetřelců, kteří se chystají zničit zemi. Je těžká hra, když jste třeba i zapomněli třeba nějakou věc vzít a posunuli jste se ve hře a pak jste nemohli pokračovat, protože jste zapomněli tu věc. Simon the Sorcerer, oblíbená adventura, měla poměrně jednoduchou hratelnost, taková přímočará hra, spousta hádanek, poměrně i vtipná, nebo se o to aspoň snaží. Aga verze už měla krásných 256 barev, vyšel pak ještě druhý díl na Amigu, a celkově vyšlo 5 dílů. Zajímavost, v jedničce daboval toho panáčka Rimmer z Červeného trpaslíka. Tak tohleto Micro Machines, to je návyková hra, ideální pro multiplayer. Je tam 24 tratí v různých 8 místnostech a má to 4 různé režimy. Zajímavý je tam takový ten bonus, že vy když ujedete tomu hráči vohodně, tak vlastně za to dostanete bod. Zábavná, fakt jako zábavná hra. Vznikly další hry, třeba i na konzole, a Amigu teda už ne, ale ono vlastně stačilo tohleto. Legends of Kyrandia, nádherná grafika, animace, adventura, jednoduchá ovládání. Bylo to na 9 disket, což bylo právě peklo, že když někdo měl někdo hard disk, což neměla většina z nás, tak se to nedalo pořádně ani hrát. Zajímavý bylo, že na začátku byly takové hádanky jednodušší a pak byly čím dál těžší. Každopádně zase kultovní věc a jedna z nejlepších adventur té doby. Soccer Kid je to takováhle plošinovka, taková trošku originální v tom, že vy vlastně ovládáte ten míč a zabíjíte nepřátele tímhletím míčem. Když jste o ten míč přišli, no tak jste už měli celkem problém, protože bez toho míče to bylo už celkem těžší. Dělali jste kartičky fotbalových hráčů, taková trochu jiná hra prostě. Terminator. Ale ta hra nebyla hodnocením nic moc, ale pro mě to byla první hra, kterou jsem měl na disketě, tehdy jsem ještě neměl Amigu, ale v práci ve škole jsem na disketě si to donesl a měl jsem tam nahranou tuhletu hru. To se kopíruje film, jsou tam rozmanité části, snažil jsem se vám je tady ukázat. Pro mě je vlastně vzpomínka, jo. Ať už je ta hra jakkoliv průměrná, tak za mě to byla hra, kterou jsem hrál na PC jako první. Naopak tohle to je velice propracovaná hra Swift, někdo tomu říká Silverworm 4. Parádní grafika, úplně dunící ten zvuk, co tam člověk vybavuje, skvělý ovládání, jako podle mě možná nejlepší střílečka na Amigu. Jakoby takhle. Pro 2 hráče asi fakt vrchol. Jo, samozřejmě vrtulník to měl jednodušší než ten tank, co tam byl jako pro druhého hráče. Ráda. Ides Guns. Taková zajímavost, jako takováhle vlastně akční hra, částečně RPG. Hrajete za 4 postavy a každá má své okno. Rozdíl v tom, že to není fantazie, ale že to je sci-fi. A zajímavý, že to můžou hrát až 4 hráči, jo? Takže pokud jste měli možnost si ty periferie všechny do toho Amigy zapojit, tak ve 4 hráčích to musela být skvělá atmosféra. Já jsem to hrál ve 2, hráli jsme to přes noc s kámošem a bomba. Prostě. Ale už je hra Super Stardust, graficky vydařená hra. Tady vidíte v krásné barevné AGA verzi. Je to na motivy hry Asteroids, tuším z roku 79. Samozřejmě v lepší grafice, hudba skvělá, 6 různých druhů zbraní, bonusy.
Celkově proletíte 5 světů se 30 úrovněmi. A mezi těma levelama, které vypadaly takhle, byl takový zvláštní vždycky přelet tunelem. Ten se vám sem kala nedal. F-29 Retaliator je to simulátor letadel F-22 a F-29, který teda nikdy nevznikl. Máte 4 scénáře. Jedním z těch scénářů je taková simulace třetí světové války. Vlastně legendární simulátor, který ve své době patřil mezi nejlepší. Jeho následovník byl potom TFX, na který jsme dlouho čekali, ale na Amigu vyšla až v roce 1995. Urban Sticks, taková zajímavá plošinovka. Jste hrdina, normálně takový obyčejný člověk ze země. Unesou vás mimozemšťani a dostanou vás na nějakou planetu a snažíte se dostat zase zpátky domů. Cestou najdete takovouhle obživlou tyčku, která se jakoby takhle různě multifunkčně používá, jednak jako zbraň a jednak jako i pomůcka. Která má vlastně celkově 5 úrovní a je taková vlastně originální věc. A jsem se i Krotitele duchů, zase aby bylo jako zřejmé, že vznikaly hojně hry podle filmů. Zase taková hra, která už byla na ZX Spectrum, celkem kopíruje film, má vlastně jenom 3 části. V první části je tahle ta věc, ve druhé části hrajete za Sluchu svobody a jdete po ulici. A třetí je takový izometrický souboj s hlavním padouchem. Kdybyste to hráli bez chyby, tak tu hru dohrajete za 15 minut, no, proto se musí zvýšit obtížnost. Elvira. Tohle je první díl, vyšel pak ještě druhý. To vlastně pokračování hororové komedie, která vyšla v té době. Má skvělou atmosféru, takovou temnou. Vlastně RPG vlastně z prvky adventury v jednom. Má ručně kreslnou detailní grafiku, dvojka vyšla o rok později. A za úkol máte pomoct Elvíře zničit jakousi zlou čarodějnici. To zajímavá hra. Ohně a led, taková klasická skákačka, ovládáte takovýhle kojota, máte se vždycky dostat na konec levelu a cestou, když takhle skáčete, tak pozbíráte kousky klíče. No a na konci, když máte všechny kousky klíče, tak se otevřou dveře a zase pokračujete dál. Skákaček na Amigu vzniklo opravdu spoustu, protože to jí fakt jako svědčilo. Furies, taková velice zvláštní hra. Měli jste vlastně 4 kuličky, ty jste mohli přepínat a každá kulička, nebo vlastně ten Fury, měl jiný schopnosti. Jeden třeba střílel, druhý se dokázal přechytávat, jeden třeba plaval. Celkově jste měli vlastně projít 80 levelů. Byla taková vlastně zajímavá akčně logická hra. Tak, Great Giana Sisters, taková kontroverzní hra, protože na první pohled a i na druhý šlo o kopii hry Super Mario Bros. Z Nintendo. Nakonec ta hra musela být stažená z prodeje a zajímavé je, že v roce 2014 vyšla podobná hra na konzole a ta má skvělou grafiku. Mimochodem hudba od Chrisa Hillsbecka. Goblins. Je to vlastně trilogie, tohle je první díl. Goblini byla taková logická hra s trojicí panáčků a každý panáček uměl něco jiného. Jeden uměl mlátit a šplhat, jeden uměl brát a používat předměty a ten třetí uměl kouzlit. Vždycky vlastně v rámci té jedné obrazovky jste řešili takový logický problémy. Taková zajímavá hra, tu grafiku roztomilý. Tak, připomeneme si Golden Axe, předělávku samozřejmě z automatu, klasika, typická hra mlatička pro 2. Jste buď trpaslík, válečník nebo amazonka. Pro změnu se snažíte zase zachránit celou zem a pomstít se. Golden Axe, klasika tedy na PC i na Amigu, každý to hrál. Zajímavá hra, zase i vysoce hodnocená. Je to na motivy takových béčkových filmů z 50. let amerických. V nějakém městečku spadl meteorit
způsobil, že vyrostly mravenci. A vy jste takový hlavní hrdina, který se snaží přesvědčit všechny ostatní, že tam ti mravenci opravdu jsou a aby se potom zkrátka zavolala armáda a vyčistila to. A mělo to takovýhle nějaký i akční prvky, takže takový rozmanitý. Tak, Last Ninja trilogie už vyšla tedy na Commodore 64 a na ZX Spectru. Akční hra z prvky adventury měla jako vysoké hodnocení, co si pamatuju v žebříčkách u nás v časopisech. Výsledku jako ve světě neměla tak vysoké hodnocení. Měl to 7 levelů a bylo to celkem frustrující na ovládání a vůbec na používání. Megalomania. A to byla jako skvělá hra, taková rychlá strategie, kdy jste se snažili vždycky jako zvýšit technologický level těch vašich panáčků. Ta hra měla 10 úrovní a 3 ostrovy. Každá úroveň měla 3 ostrovy, takže to bylo jakoby skoro 30 levelů, poslední měl jenom 1 level. Taková skvělá rychlá hra. Moonstone, byli jste vlastně 4 rytíři, na začátku vyberete jednoho z nich a za cíl máte najít právě ten kouzelný kámen Moonstone. Celá hra je vlastně o těch soubojích, kdy můžete bojovat i s těma dalšíma rytířema, můžete bojovat, nebo musíte bojovat na takový celkem rozlehlý mapě se všema možnýma potvorama. To bude zkrátka takový násilný. Rainbow Island, zase předělávka z automatů. Tehdy si chválili v recenzích, že je to velice přesná předělávka, ať už graficky nebo i zvukově. Jednoduchá hra, zase taková ta hra buble boble a tady ten Rainbow Island. Ale to jsou Piráti od Sida Meiera. Ta hra vyšla před civilizací, takže možná byla důležitá pro vývoj těch následujících her. Jste kapitán lodě, přepadáváte jiné lodě, bojujete buď děli, nebo pak teda případně šermujete s kapitánem. Můžete sbírat i kousky map, pak hledat poklad. To je vlastně velice svobodná hra a remake v roce 2004. Sid Meier pro změnu kolonizace. Ta hra se od civilizace liší v tom, že vy neválčíte, ale vlastně budujete kolonii, obchodujete, staráte se o ní. Zajímavý, že vyšel remake v podobě datadisku Civilizace 4. Vlastně volný pokračování civilizace, ale trošičku jinak zaměřená obchodně. Ten simulátor ponorky je zvláštní v tom, že je to vlastně jedna z prvních her Sida Meiera. Takže jsem to přidal k tomuhle. To simulátor ponorky teda, během druhé světové války, má poměrně komplexní ovládání, přitom jednoduchý. No a vlastně jedna zase z první her na Amigu, která vyšla. Měla i pokračování dvojka. Velice zajímavá adventura. Sci-fi adventura, zase to bylo zajímavé, že to bylo právě to sci-fi na rozdíl od těch fantasy adventur. Minimalistický rozhraní, takže vás to vtáhlo do toho děje. Vlastně vrchol adventur té doby. Jo. Skvělý příběh, skvělý animace a co je potřeba ještě říct, ta hra byla na 15 disket, takže pokud jste to hráli na disketách, tak fakt jako špatný. Závody jsou Top Gear 2. Top Gear 2 je od firmy Gremlin, podobně jako trilogie Lotus. Takže my jako hráči jsme se těšili, že třeba bude nějaký nástupce Lotusu, což jako byl, ale nebyl tak dobrý. Mělo to 16 zemí, 64 tratí, všechno jako pěkný papírově, ale ve výsledku se to hrálo hůř než právě třeba ten Lotus 2. To je Gunship 2000, patrně nejlepší simulátor vrtulníků na Amigu, ono jich tolik zase nebylo. V té hře můžete ovládat 6 různých vrtulníků, včetně Apache a Comanche, můžete hrát různé mise nebo celou kampaň, plníte primární a sekundární cíle. A zajímavý, že jste v některých misích třeba museli doplňovat palivo tím, že jste přistávali právě na nějakých místech, kde to palivo bylo.
A to je full kontakt. Ta hra vypadá jako obyčejná bojovka. Na druhou stranu je to obyčejná bojovka, dokonce i s budgetovou cenou. Přesto je kvalitní a je to vlastně jedna z prvních her, což jsem na Amize hrál. Samozřejmě můžou hrát i 2 hráči, je tam vidět i jako ten podpis toho týmu 17 v tom pozadí. A měl to třeba nějaký turnaj jednoduchý. Další z velké řady obseček. V tomhle případě hrajete jakýhosi kapitána, který mu unesli posádku a v tomhle velkém světě se ji snažíte zachránit. 4 úrovně, čekají vás různé pasti, různé hádanky. Trošku zajímavé, že sbíráte peníze a pak v obchodě můžete nakupovat právě třeba věci, které potřebujete použít zase na nějakém místě v tom levelu a bez čeho byste se nedostali dál, takže vás to nutí ty peníze sbírat. Tohle hra se jmenuje Putty, někdy se jmenoval Silly Putty. Ta hra je zvláštní v tom, že vládáte takový sliz, ten sliz má takový různé možnosti svého chování, může třeba absorbovat nepřítele. Částečně logická hra, 6 různých prostředí. Zajímavostí je, že vyšlo pokračování, které ale oficiálně nevyšlo a vyšlo oficiálně v roce 2013. A tím myslím, že vyšlo 2013 na Amigu oficiálně. Arabské noci, zábavná plošinovka, taková rychlá, místy možná až moc obtížná, takový ty momenty, když pak musíte skočit někam opravdu daleko, přesto návyková, rozmanitý úrovně. Zajímavostí bylo, že jste museli občas použít i nějakou věc, takže jste museli u toho třeba i chvíličku přemýšlet, ale moc ne. Trilogie Amber. Amber Star, Amber Moon a potom na PC až vyšel 3. díl Albion. Amber Moon byl na 9 disket, bez disku vlastně nehratelný a považuje se to za možná nejlepší RPG, který na Amigu kdy vzniklo. Možná i právě kvůli tomu, že to má už plynulej 3D engine. Relativně plynulej v malém okně, ale na Amigu super. Unreal. Hra, která nemá s Unrealem na PC nic společného. Jste zkrátka takovýhle barbar, který chce zachránit svoji ženu. V několika úrovních se střídají, buď letíte na zádech tohohle pterodaktyla, anebo pak v těch dalších levelech jste normálně z boku a je taková mládička. Občas tam řešíte i nějaký drobný logický problém, ale spíš zaujmulo tady tohleto provedení takovéhle pseudo 3D grafiky. Tak, tohle už je hra Robocop 3, která běží na engineu z F29 Retaliatoru, takže takováhle 3D polygonová grafika. Jednotlivé misi můžete hrát v libovolném pořadí, takže je to takováhle arkáda, nebo jste mohli hrát režim Adventure, kde jste vlastně kopírovali film Robocop 3. Zajímavý počin právě tomu 3D, díky tomu 3D. Black Crypt, další čtvercový dungeon, inspirovaný Dungeon Masterem. Máte 4 hrdiny, nějaký mák, druid, bojovník, čeká vás 12 levelů. A to nadprůměrný animace, ta hra, a zajímavostí, že používá 64 barev. Což jako není úplně běžný, protože většina her používala 32. Subwar 2050, jste v nějaké době, kdy je válka a jste pilot ponorky. Chválený bylo realistický 3D model toho prostředí, toho mořského dna, toho mořského života, takže zase nějaký vás čekají souboje, různé kampaně, různé zbraně a nutno říct samozřejmě, že je to 3D hra, takže to bylo místy trhaný, jak tam bylo víc objektů, tak už problém. Z-Evolve, vyšly 2 díly, takováhle zase 3D střílečka s vrtulníkem, bylo to celkem 32 misí, plnili jste rozmanitý úkoly, takže nejenom ničit, ale třeba i zachránit občas někoho, něco někam dopravit, odvést.
Ta 3D grafika byla zase umožněna jenom kvůli tomu, že ten prostor byl omezený tím pozadím, jo, že by to jinak zase ta Amiga nezvládla. Takže bojovka. Shadow Fighter zase vznikla v době, kdy tým 17 vydal Body Blows a byl na trhu i Mortal Kombat. Je tam 17 postav, možnost si zapnout krev v té hře. Zase peklo v tom, že ta hra byla na 6 disket a když si vezmete, že některé postavy máte na jiné disketě, jiné postavy máte na jiné disketě a pozadí třeba máte na další disketě, tak strašně moc vyměňování během soubojů. Racer Sight je tahová strategie na motivy deskové hry. Na západě tedy známý, u nás neznámý. Procházíte celkem 12 misí. Je to vlastně fakt taková simulace deskové hry, kdy je tam i to házení kostkou, kdy máte útoční body, obranný body, útoční číslo, že jo. A v datadisku potom vyšlo ještě dalších 10 misí. Zajímavý počin díky té grafice. Na svoji dobu F-18 byl asi nejlepší simulátor. Bavíme se o roku 1988, takže opravdu dávno. Hledáte v zálivu San Francisca, čeká vás 6 misí, máte různé letiště, včetně letadlové lodi. Bylo to určitě pestrá hra a tehdy to byl třeba i simulátor roku. Takže Perský záliv, Inferno. Jste takovýhle voják, nebo takovýhle agent, vysazený na vrtné plošině, kterou obsadili teroristé. A vaším úkolem je zachránit 6 rukojmích a najít jadernou zbraň. Celkově vás čeká zhruba 200 obrazovek a fantasticky na tom byly právě ty samply těch Arabů a těch zbraní, brokovnice, to bylo na tom atraktivní. Tohle je Tornado, jeden z prvních simulátorů, co nabídl síťovou hru, tehdy přes modem. Tahle hra byla ceněná, dostala i několik titulů, simulátor roku 1993. 20 misí, 160 klávesových příkazů, manuál na 330 stran a nechutně pomalý. Vidíte, jak se to škube, to ani na 12 stovce to nešlo hrát. Máme tady další hru podle filmové trilogie tehdy ještě. Je rozdělená na 4 úrovně. Ty úrovně si můžete hrát libovolně po sobě. A pak je tam bonusová úroveň, která se odemkne po dohrání těch právě povinných úrovní. Velmi vydařená, jednoduchá grafika a Ocean dělal celkem podprůměrné hry, nebo Ocean, a tohle byla jedna z těch lepších. Tato střílečka se jmenuje Xenon 2, je pokračování logicky Xenonu 1. Za úkol dojít na konec hry, kde zabijete zase nějakého bose. Cestou máte zneškodnit 4 bomby. Můžete zabíjet nepřátele, nebo musíte zabíjet nepřátele, sbíráte za to potom nějaké peníze a za to si vylepšujete výzbroj. Taková klasická hra, která vyšla a byla známá i potom na PC. To je New Zealand Story, zase hra, která vyšla poměrně brzy a je to vlastně takováhle jednoduchá skákačka na tehdejší dobu, velice zábavná, zase předělávka japonské hry, vlastně z té kuře Kiwi, který se snaží zase probojovat až na konec. Bojové šachy, zase známý i z PC potom. Zajímavý, že jste tu hru buď mohli hrát ve 2D režimu, anebo v tomhletom zábavnějším animovaným 3D režimu. Každá figurka má 6 různých animací. Původně byla teda jenom na Amigu, ale později se udělali další konverze na 3DO, na Apple, na Nintendo, na Atari. Ty souboje, Rise of the Robots, je rok 2043 a zkrátka jsou takovýhle boje robotů.
A roboti se používali i třeba na souboje. Taková trošičku jakoby, že jo, souboje různých lidí bylo hodně, tak udělali souboje robotů, ale zase jako nestal se z toho žádný hit. Naopak, tohleto hit celkem byl, zase podle filmu Lví král. Krásná, roztomilá grafika, plošinovka, začínáte jako lvíče, postupně rostete, máte spoustu úderů, máte takový ten klasický řev, spousta nepřátel, džungle, hory, lesy, bonusový level, kdy utíkáte před stádem pakoňů. Opravdu vydařená taková roztomilá hra. Darkseid, taková temná hororová adventura, tehdy hodně kladně recenzovaná. Zajímavostí bylo, že tehdy vyšla v rozlišení 640 na 400 bodů, takže měla nadprůměrnou rozlišení, ale při 16 barvách. Nicméně tohle je verze z CD32, kde zase už měla jenom nízké rozlišení, to nikdo nepochopil proč, ale zvláštní hra. Tak dal jsem semka i Robocopa 1, protože jste ho viděli na těch hrách u Sinclaira. Zase to nějak volně kopíruje film. Vznikly další 2 díly, trojku jste viděli, 2 byla podobná 1, taková střílečka. Taková podová hra, automatovka. Konec hry. Tak, vyšly tyhle ty závody, že jo, tehdy byl Lotus, tak vyšel od Core Designu vyšel tenhle ten Jaguar. Krásná grafika, měl odlesky na kapotě, jo. 36 tratí, editor tratí, rádio s hudbou, samozřejmě pro 2 hráče a pro řadu lidí je to lepší než Lotus 2. Pro mě teda ne, ale jako uznávám, že se to hrálo hodně. Jack Dangerous, 2dílná plošinovka, kdy je vlastně o řešení hádanek a vlastně často o nějaký načasování skákání a používání bomby. Bylo to fakt jako hodně o trpělivosti, ta hra se nedala vůbec projít na poprví, to jste vždycky umřeli a pak jste věděli, co vás čeká v té další obrazovce. A tehdy takový ty hry byly. Tohle je Road Rash. Takové ty klasické motorky, kdy bojujete pěstí nebo nějakou zbraní. Smyslem bylo dojet na prvních 3 místech, pak jste na to měli peníze, nakupovali si nové motorky. Jenom taková zmínka, o 2 roky později vyšel Road Rash na 3DO, který byl samozřejmě graficky absolutně jinde. A mám ho spojený právě s tím 3DO spíš. Rotland, jednoduchá takováhle hra, návyková hratelnost, nápaditá grafika, ku podivu všude vysoké hodnocení a bylo to vlastně takovýhle 40 úrovní po jedné obrazovce, jo? Takže se tomu na jednu stranu i vyčítalo, že je ta hra poměrně krátká. Fairy Warriors, zase střílečka, která už byla známá z 8 bitů, zase předělávka z automatu. Na té hře je asi nejlepší, že právě můžete sednout do toho tanku a že můžete za chvilku během té hry být takový silnější. A samozřejmě super zase na těch hrách, že jsou pro 2, takže graficky to nebyla úplně žádná top hra, ale hratelnost to nějakou hezkou měla. Tak dal jsem semka i Silkworm, který mě bavil strašně na 8 bitech. Tady už to má samozřejmě lepší grafiku. Předělávka z automatu, čeká vás 13 levelů, jednoduchá hratelnost, no a pro 2 hráče úplně... No. Těch stříleček právě, že Artej byl třeba graficky lepší, ale nebyl pro 2.
Terminator 2 Arcade, což byla taková střílečka a předělávka zase z automatů. V automatech samozřejmě jste měli nějakou podobeninu uziny, kterou jste používali jako prostřílení. Tady jste samozřejmě stříleli normálně myší, má to 8 levelů. No a pokud jste měli štěstí a měli 2 myši, tak jste si ve 2 zahráli úplně přepichově i bez těch zbraní. No to je Uridium 2, pokračování hry, která vyšla původně na Commodore 64. Smyslem je teda prvně vždycky lítáte nad touhletou velkou lodí, zničit všechny její ty děla, které jsou na povrchu, pak přistanete na ty přistávací dráze a vystřílíte ji pro změnu uvnitř. A klasika, už dalo by se říct. Wings of Fury je akční arkáda z prvky simulace. Ovládáte tohleto letadlo krásný a Hellcata a v Tichém oceánu během druhé světové války bojujete proti Japoncům logicky a je potřeba zničit jejich bunkry, kasárny, kulometní hnízda na několika ostrovech. Zajímavostí bylo to přistávání na ty lodi potom. No. Toto je Cool Spot. Cool Spot byl tehdy maskot nápoje 7up. Dokonce vzniklo i pokračování této hry, už teda nebyl na Amíze. Taková zajímavá hra, není moc na jednu stranu barevná, vyčítalo se jí, že třeba i nějaký skákání bylo obtížný, ale patří to zkrátka k Amíze. Tak tohle je už teda podle filmu Vetstřelec 3, replayová, běháte si tam a snažíte se v tomhletom komplexu zachraňovat vaše spolubojovníky a samozřejmě zabíjet vetřelce. Jednoduchá hra, jednoduchá střílečka, jednoduchá smyslem hraní, ale těžká samozřejmě jako všechny hry. Tohle je pro změnu Apocalypse. Apocalypse, kdy jste měli za úkol ničit nepřátele, zachraňovat zajatce, vlastně má zase se vracet na svoji základnu. Čekalo vás 5 levelů, vlastně v podstatě 5 nepřátelských základen. Graficky zajímavý, trošičku tam byl takový ten problém, když se vám pletly mezi vaše zachráněné vojáky, ty nepřátelský a pak jste stříleli to hlava nehlava. No. Ampidia. Ampidia je střílečka z říše Himizu, zase předělávka z automatu. 5 rozmanitých úrovní, tohle je první, ve druhé jste třeba už byli nad hladinou vody, sbírali jste různé power-upy, nebyla to lehká hra, ale vidíte, že to bylo zase graficky něco jiného, než takový ty sci-fi střílečky, udělat střílečku takhle z říše Himizu. Ale hra se jmenuje Brat, je taková logická hra, svým způsobem i trošičku jako podobná hře Lemmings v tom, že vlastně vy tady řídíte panáčka tím, že mu říkáte, co má dělat. Ten panáček jde pořád zkrátka takhle dolů a vy mu tam jakoby stavíte jakoby ty příkazy. A ta hra je možná divná v tom, že ovládáte jakoby, nebo že řídíte mimino, ale jinak jako originální logická hra to jistě je. Bubble vyšel původně v roce 86 jenom na automaty, ale protože byl už tehdy hodně úspěšný, tak se udělali i porty na jiné systémy, takže samozřejmě vznikl i na Amigu, který vznikl už v roce 87. Jestli asi je celkem zřejmý. To je super, že to bylo pro 2. Jo. Ale Boogie Boy byla takovýhle závody aut, různý prostředí samozřejmě, šlo o to dojet co v nejlepším čase. Tu hru jsem tehdy nehrál, nicméně objevila se ve spoustu těch žebříčků jako dobrá hra, možná klíčová hra, takže jsem ji dal i do tohohle přehledu. Boogie Boy. Protože Indiana Jones podle 3. filmu
Tehdy vlastně US Gold vydával vždycky adventuru a arkádu. Tohle byly ty arkády, byly teda fakt jako výrazně horší než ty adventury, ale lidi to kupovali zkrátka z toho důvodu, že je to podle filmu, tak si to zkrátka kupte. Atraktivní obrázky tam dáme na obal, ale ta hra sama o sobě už tak dobrá nebyla. Přiznám, že na Sinclaira mě bavila víc, než potom na Amigu. Tohle je Dynablaster. Dynablaster je zkrátka zase předělávka z automatu, totálně návyková hra, jednoduchá, v této verzi i přehledná, nestojí mu žádný 3D předělávky této hry, mohli to hrát až 4 hráči na té Amize, prostě hráli jsme to třeba ve 3 parádní. Tohle to je originální plošinovka s názvem Premiéra, na svou dobu dobrá grafika, 6 úrovní, kterým se vyčítalo, že jsou relativně až moc podobný. Každá ta úroveň má přes 100 obrazovek. To vlastně takovou tu zvláštnost, že vlastně vy chodíte jakoby do těch dveří a tam je vlastně jakoby další rovina. Mně to přišlo celkem obtížný, ale takový zajímavý originální počin. Zase tady James Bond trilogie na Amigu. Vysoce hodnocená hra, dobrá hratelnost. Byl jste vlastně rybí agent v roboobleku a vždycky projít 50 levelů. Za úkol bylo zničit všechny nepřátele a pak se vám otevřel vždycky konec levelu. Zase hra, která je známá z 8 bitů. Je to předchůdce Operation Wolf, Operation Thunderbolt, je to předělávka z automatu. V našem případě tahleta konverze není moc dobrá, moc propracovaná. Samozřejmě hezký na tom bylo, že to bylo pro 2 hráče, jo, takže pak to smysl mělo, i když si myslím, že ten Operation Wolf a Thunderbolt byl potom graficky určitě lepší. Ta hra se jmenuje Overkill, vyšla jenom AGA verze, v takový soustavě sluneční, řekněme, a ničíte nepřátelé na těch jednotlivých planetách a přibližujete se až do středu k té hvězdě, která je uprostřed, a tam je taková vlastně hlavní nepřítel. Je to taková vlastně předělávka klasické hry Defender s lepší grafikou. Batman, originální ručně kreslená plošinovka, postupně projdete 7 světů, máte spoustu zbraní, včetně krkání a odrážení protivníka břichem. Možná měla zaujmout svojí kontroverzností. Ty postavy jsou animované pěkně, je taková velký postavy, graficky udělaný pěkně. Trošku to připomíná Super Froga. Tak, tahle hra se jmenuje Armageddon. Je to takový vlastně zvláštní simulátor se strategickými prvky. Občas se to srovnává s Carrier Commanderem. Bohužel se to srovnává tak, že Carrier Commander byl lepší. Má to 3D grafiku, v tom je to takový jakoby tehdy zajímavý. 20 misí, trošku problém v tom, že neovládá ani moc kláves. Taková klasická plošinovka, zase další. Hele, ono úplně stačí, 6 úrovní, různé zbraně, motorovou pilu, plamenomet, dejte tomu detailní grafiku, dejte tomu velký úrovně a hlavně dejte tomu možnost hrát ve 2 a prodá se to. Je to tak. Ale se to kvůli tomu, že to bylo pro 2. Skidmarks, tohle je druhá verze hry, takže Super Skidmarks. Jedna z nejlepších závodních her na Amigu. Mohlo to hrát zároveň až 8 hráčů, v tom případě jste ale museli propojit 2 Amigy. Ale když se na to podíváte, tak to mělo fakt skvělou hratelnost. Taková jednoduchá hra, ne jednoduchá, jo, ale věřím tomu, že tehdy se to hrál hodně.
Další hra, která se jmenuje Roadkill, jsou to vlastně 4 různé závody po 4 tratích. Vybíráte bonusy a smyslem hry není dojet první, musíte dojet mezi prvními 3, ale smyslem spíš je vydělávat body a peníze na tom, že ničíte ty nepřátele. Takže takový distraction derby trochu, no. Taková změna. Mini, rakety, znáte to. Tuhle hru jsem musel dát z toho důvodu, že pro mě to je nostalgie ze Sinclaira. A zase skvělý je to v tom, že to můžou hrát i 2 hráči, parádní grafika, už na Sinclaira mě to bavilo a tady mě to bavilo už mnohem víc. A na jednu disketu neskutečný počin, ale prostě střílečka pro 2, no. To už je konec hry tohle, to pro změnu. Tohle to je Overdrive. Dal jsem to semka z toho důvodu, že byly i hodnocení, kde se to řešilo jako jedna z nejlepších závodních her pro Amigu. Multiplayer byl pouze pro 2 Amigy, fakt velice rychlá hra. A nicméně, když se to potom třeba srovná, tak je to taková napodobenina Micro Machines a ta z toho vychází líp, myslím ty Micro Machiny. I když třeba nemá takovou perfektní grafiku, co tady vidíte. No a nakonec jsem přitom dal ještě R-Type, klasika, předělávka z automatu. Vyšel pak ještě druhý díl, který byl hodnocený ještě lépe než ta 1. Jednoduchá grafika, zase ty zvuky, ty Amigy to posunuli úplně někam jinam. Dobrá konverze. Tak, a tady, aby to nebylo málo, tak jsme si dali ten Operation Wolf. Takže je to pokračování toho kabelu. Zase máte 2 hráče a ničíte všechno, co vám přijde pod zaměřovač. Takže vzpomínáme, takovýhle už byly na Sinclairovi, na Commodore 64 a byly i na Amize. Tady to zapadlo kvůli tomu, že byly zkrátka lepší hry, no. Nemohl jsem si odpustit, jsem dát ještě jakoby pro mě zajímavou hru Birds of Prey. Je to takový akčnější simulátor, máte tam jakoby 12 různých druhů misí, můžete si vybrat až 40 typů letadel, který se liší spíš vzhledem než nějakýma vlastnostma. Je tam dynamická mapa, nicméně, když teďka vidíte ty obrázky, můžete letět s B1, s B2, SS-71, B-52, kde tohle to máte? Nikde. No a jsem tady ještě takovou hru, která se jmenuje Entity, který jsem ji neznal. Má pěknou grafiku, teď nemyslím tu slečnu, ale teďka myslím tu grafiku těch stromů. Byly tam propracované grafiky ty nepřítel, byly tam dinosauři. A vidíte, že ta animace i ty textury pěkně udělané. Ale byla to taková hra, která se kupovala fakt jenom kvůli tomu obalu. No. Hra, kdy harpunou střílíte míče, který se vždycky dělí na půlku. Ve 2 zábavná hra, je to vlastně předělávka hry Punk. Ta hra Punk měla lepší hodnocení, nicméně já jsem hrál tehdy tuhletu verzi, tak jsem to dal semka jako vzpomínku pro sebe. Takže blížíme se pomalu do finiše. Teďka zkrátka chci mluvit spíš o tom, že vznikla spousta různých konverzí, předělávek, ať už z automatu nebo z 8 bitů a nedosahovaly vůbec takové kvality jako ty hry, které jsme viděli na počátku tohohle videa. Tohle je jedna z nich, vyšly samozřejmě i další hry, které byly spíš podprůměrné. Ocean a US Gold vydávali klasicky řadu her podle filmů, které byly hodnoceny zkrátka špatně. Lidi si to nicméně kupovali podle těch obalů kvůli těm filmům a pak samozřejmě mohli být zklamaný. Tahle hra třeba je Dragon Breed, je to předělávka z automatu, mimochodem tohle je dobrá konverze. Já třeba tuhletu hru si pamatuju z automatu v Třebíči, takže jsem dal spíš z tohohle důvodu. Ale chci říct, že zkrátka pro Amigu byla i řada her, která nebyla tak úžasný a my jsme to stejně hráli, protože jsme tehdy hráli všechno, co se nám dostalo pod ruku.
A třeba Seymour. Seymour je zase předělávka z 8 bitů ze Sinclaira. Na Amigu vznikly 2 díly, celkově vzniklo 5 dílů. Seymour je zase hra, která na Sinclairovi byla hodnocená pozitivně, dobrý hodnocení, a na Amize už díky tomu, že ta konkurence té her tam byla úplně jiná, tak byla prostě průměrná, podprůměrná. A skončíme těma 3D hrama. Tady uvidíte nejlepší 3D hry, které na Amigu kdy byly udělané. Všechny jsou v podstatě na sklonku. Tohle je rok 95, ty další budou z roku 96. 96 je rok, kdy vyšel na počítači Quake. Teď si srovnejte tu hru s Quakem, to je prostě úplně mimo. Na počítačích vyšel Wolfenstein v květnu 92, o rok později vyšel Doom. Amiga neměla čím odpovědět, vznikaly hry sice jako Liberate nebo Citadela, ale to byly maličký okýnka, to prostě tady vidíte, jo. Ta Amiga na to nemá hardware, nemá na to grafický čip. A když se zeptáte, proč na to vlastně nemá grafický čip, protože mělo tehdy neschopný vedení a zabilo prostě vývoj Amigy a ona se zkrátka potom už neměla šanci nějak svým způsobem zpamatovat a skončila jak skončila. Jedním ze zásadních věcí bohužel bylo i to, že hráči chtěli 3D hry, taky jsem chtěl samozřejmě hrát 3D hry a záviděli jsme těm uživatelům počítačů Dooma. A vrchol bylo to, co tady vlastně vidíte. Tohle je Elimbre 3D, nejlepší 3D hra na Amigu. Takovým neprťavým okně jste museli hrát ještě s dvojnásobně velkýma pixelama. To je prostě škoda, no. Takže Amigu i z velké části zabilo ta neschopnost, že nedokázala nabídnout hardware pro 3D grafiku. Takže jsem přešel na PC jako řada jiných lidí. Jo, bonusová věc Xcopy. Takže prosím vás, tohle je Xcopy, který jistě všichni znáte, program, který slouží na kopírování disket. Jenom taková zajímavost, Xcopy udělal Black Hawk. Black Hawk byl člen skupiny Paradox. Asi nemusím říkat, jaké skupiny. A zajímavostí na tom bylo, že se prodával dokonce i legálně na ten program. Takže to je bonus. Takže pokud teďka máte chuť a měli byste jí mít, zahrát si nějakou perfektní hru na Amigu, doporučuji vám tyhle stránky, které budou v popisku. Tady si můžete vybrat opravdu ty největší pecky a normálně si to pustit. Normálně prohlížeči, nemusíte nic instalovat, pojede to. Na této stránce je takový integrátor legálně uvolněných her pro Amigu. Nejenom Amigu, ale tohle je sekce Amiga. Na tomhle webu je ve webových prohlížečích možný hrát vše možný staré hry, nejenom na Amigu. Nicméně já bych vám doporučil jít rovnou semka na tuhletu polskou stránku, kde je tady ke stažení kopec her a oni se stáhnou jako exáč. Ve výsledku to vypadá tak, že se vám potom pustí takovýhle soubor, kde třeba máte všechny hry série Elimbrite dohromady, včetně třeba trainerů. A když to pustíte, běží vám to na celý obraz a podporuje to i joypad. Automaticky. Prostě parádní. Takže tohle vám doporučuji. Pokud jste to viděli celý, tak jsem rád, že to stálo za můj čas. Mohli jste vidět Flashback, mohli jste vidět Ishar, mohli jste vidět Syndicate. Tohle byla prostě Amiga a tohle bylo naše mládí. Mějte se krásně a uvidíme se u nějakých dalších videí, konec konců je jich tam přes 300 a zase někdy nashledanou.